Takže můžeme startovat. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Tak odstartováno máme, čas nám běží v pořádku. Kos je celá pěkný, pod 5 vteřin. Počkáme si na vodu. Tady takovou nepříjemnou věc. Řekl bych, že asi zdravotník už běží, už sprintuje dopředu. Asi bych řekl, že ten proučel do obličeje